No, ovlivnila nás ohromným způsobem, protože my jsme najednou, tím, že jsme přišli do tohohle programu, tak jsme dostali možnost komunikovat s majiteli firem. A to je vždycky jako hrozně dobré, protože najednou mluvíte s někým a najdete si tu vazbu na někoho, kdo může ovlivňovat chod něčeho. Takže teďka komunikujeme, jak jsem říkal, s Country Lifem, oslovili jsme Martina Ducháčka, oslovili jsme fakt hromadu zajímavých lidí. A co se nám povedlo, co já beru jako klíčové, tak jsme přesvědčili vedení našeho podniku, že potřebujeme dalšího člověka do týmu, a to je nový obchoďák, kterého teďka máme, který se teďka už postupem času zapracoval a začíná nám přinášet jakoby ten zisk, jo? Což je pro nás hrozně důležité. Future of Food nám pomohl v upřesnění našich cílů a rychlejšímu rozvoji naší společnosti. Získali jsme taky skvělého mentora, z jehož pomocí se snažíme získat investora, který nám pomůže dosažení našich cílů a k rozšíření hydroponického pěstování mezi co nejširší veřejnost. Tak největší wow efekt jsme měli z toho, že jsme si uvědomili, že nemáme na krabici USPčko, Unique Selling Proposition, že se vůbec nechlubíme tím, jak jsme dobrý. Další wow efekt byl z toho, že i po 10 letech jsme prostě zírali s otevřenou pusou, kolik toho nevíme, kolik se toho potřebujeme naučit. Takže celý program byl úplně fantastický. Takže za mě hlavně strašně moc nových informací, co se gastroprostředí, gastroprovozu týče. A potom sdílení zkušeností, kontaktů, sdílení s ostatními.